pan předseda Stanjura a jeho dvě minuty faktické poznámky. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Za prvé bych chtěl ocenit projev ministra kultury a myslím to vážně. Byl to nejlepší projev po těch, já bych řekl, mdlých, někdy až trapných, někdy až drzých, pane ministře zdravotnictví, vystoupeních. Jenom jednu chybu bych vám vytknul, pane ministře. Nečekejte od pozice, že vás bude chválit a hájit. Čekejte od pozice konstruktivní kritiku a pak se můžete hájit, případně uvádět fakta na novo. Ale podívejte se, jak pan ministr kultury celou dobu stál. Takhle. A pořád mluvil k nám. Proč ne? Pane ministře, kdo vás donutil k demisi? Tidle. Tam se jste měl dívat. Tidle. Kdo vás navrhl odvolat z vlády? Tenhle. Tenhle. K tomu jste měl mluvit. On vám tleská. Poslanci ANO vám tleskají. Skvěle, pane ministře. Vy jste navrhli jeho odvolání z vlády, ne opozice. Takže špatně. Špatně jste se díval. Úplně mimo mísu. Ta správná mísa je vlevo, sociální demokraté, ty jste nepřesvědčil. A druhá správná mísa je premiér. Toho jste taky nepřesvědčil. Ten navrhl vaše odvolání. Tak proč mluvíte k nám? Pane ministře, špatně. Tam není zrcadlo, oni vás fakt neviděli. Nemáme tam zrcadlo. Kdybyste se občas otočil toho premiéra, kdyby vám zatleskal. Výborně, ministře. Co dělám? Navrhuje odvolání. Skvělý. Skvělý ministr kultury, podle svých slov, ale nepřesvědčil vlastní stranu, vlastní vedení. Je to první sociálně demokratický ministr, který promluvil. Já to opravdu oceňuji. Ostatní někde jednají o tom, jak se vás zbavit. Já myslím, že to tak je. Premiér, vicepremiéři vám taky zatleskali a taky se vás chtějí zbavit. Není to divné? To jsou paradoxy, Vaňku, když už jsme v oblasti kultury. Děkuji, pan poslanec Ferjenčík.